Vítám vás na dalším zastavení na cestě z deprese, ve kterém bude řeč o tom, že všechno je pomíjivé. Já jsem se teď vrátil ze Slovenska, odkud jsou všechny tyhle záběry, a přivezl jsem si takovou depresi. Jednak proto, že jak stárnu, tak se prohlubuje můj autismus a ono na tom Slovensku to prostředí je takový chvilkama trošku nesrozumitelný, což ve mně vyvolalo určitou tíseň. Jednak skončilo léto, který bylo mimořádně letní, to ve mně také vyvolalo tíseň, a jednak mi určitě vesmír poslal jako inspiraci, neboť tento blog se jmenuje Cesta z deprese, že tak, abych věděl, o čem mluvím, a aby i vy jste věděli, že já dobře vím, o čem mluvím. No a to mi umožnilo si ujasnit a všimnout něčeho, co jsem stejně věděl už dávno, a teď jsem schopen to lépe sformulovat. A sice, že součástí každé deprese je tíseň z toho, že všechno je pomíjivé. A já o tom dneska chci mluvit ne proto, abych vám pomohl se toho zbavit, ale naopak, abych vám pomohl to zdůraznit, rozvinout, plně si to uvědomit a využít jakýsi katarzní potenciál, který v tom pocituje, neboť to, že všechno je pomíjivé, je naprostá pravda. Jo? To je nejpravdivější pravda ze všech pravd, a proto stojí za to naučit se k ní doširoka otevřít oči, vnímat ji a využít potenciál, který vám nabízí. Jo? Všechno je pomíjivé. Především je pomíjivé vaše tělo. Jo? Během několika desítek let umřete. A to v každém případě. A žádná finta tomu nezabrání. Jo? Umřete a zaniknou vaše plíce, váš dech. Zanikne vaše srdce, zaniknou vaše ruce, vaše nohy, vaše oči, váš mozek. Jo? Zaniknou všechny projekty, které jste měli rozjetý. Jo? A nezbyde potom vůbec nic. A to platí i pro všechny bližní, jo? I lidi, který máte rádi, i vaše prostě děti, manželky, manželé, přátelé, milenky, milenci, jo? Šéfové, podřízení, všichni zaniknou bez zbytku a nezbyde z nich vůbec nic a z těch vztahů taky nezbyde vůbec nic. Jo? A zanikne i tenhle národ, jo? A zanikne i prostě každá hora, každá řeka a zanikne celá země koule a zanikne celá galaxie a jednou zanikne celý tenhle hmotný vesmír a nezbyde z něho ani prach, ani nic, ani žádná stopa. Zanikne zcela bez zbytku. Jo? Mojí bezprostřední inspirací byla taková trochu panická reakce několika diváků pod mým posledním videem Lonely Cowboy, kde jsem se zmínil o tom, že momentálně zažíváme nejvyšší míru svobody jaksi v naší společnosti, kterou kdy lidstvo zažilo, a že mám pocit, že během ještě mého života se ta svoboda bude docela významně omezovat. No a několik lidí se tak jako vyplašeně v diskuzních příspěvcích ptalo, a vy něco jako vidíte a proč nás děsíte a řekněte, o co jde. No tak prostě jde o to, že všechno je pomíjivý, že všechno je pomíjivý, tím pádem je tahle svoboda je pomíjivá. Jo? Já jsem neviděl nic speciálního, a pokud ano, tak vám to tady nebudu vykládat, jo? Ale prostě všechno je pomíjivý. A tenhle princip je hrozně důležitý pro mě. Je důležité, aby byl pochopen, přijat, abyste se naučili s ním pracovat a abyste před ním nekličkovali, jo, ale využili jeho potenciálu. Já si vzpomínám, jak jsem, když jsem si tohle začal uvědomovat, tak jsem z toho měl úplně takový jako úzkostný panický záchvat. Já jsem šel třeba metrem, kde proudili lidi, jo, podchodem v metru, a teď mě najednou bleskla taková šílená myšlenka, teď za pár desítek let budeme všichni mrtví. Všichni, bez zbytku, každý, kdo tady je, bude mrtvej. Jo, za 100 let tady z někoho nezbyde ani prach a těm lidem je to všem úplně jedno. Já teď jsem na ně koukal jako na budoucí mrtvoli a cítil jsem takový děs a hrůzu a strach. A dneska, když si na to vzpomenu, tak už dávno žádnou hrůzu, ani děs, ani strach necítím, protože jsem si na to zvyknul a připadá mi to velice pohodlný. A to se vám chci pokusit předat. Jo? Je dobrý naučit se vnímat to, že všechno je pomíjivé, jako příjemný aspekt. Jo? Je to
Je to aspekt, který když si k sobě pustíte a necháte si s ním orašplovat ego a zvyknete si na něj, jo, tak vám umožní pochopit vzácnost každého okamžiku. Jo. Každý okamžik je naprosto neopakovatelný. Jo. Takže nejenom ty kulisy, o kterých jsem mluvil před chvílí, ale i každý okamžik zanikne, zanikne zcela beze zbytku, jo, a nezbyte po něm vůbec žádná stopa. A tohle vám může pomoct jako rozlišit, že to je podobný princip, jako kdybyste porovnávali plastovou růži a živou růži. Jo? Živá růže má expiraci nepoměrně dřív, vydrží prostě pár dnů a bude po ní. A nic z ní nezbyde, vyhodíte ji do koše. Jo? Plastová růže vydrží spoustu let. Pokud si nepřipustíte myšlenku, že všechno je pomíjivé, tak vnímáte ji soucnu, jako kdyby bylo plastové. Jo? A to vám jako důrazně nedoporučuji, protože její soucno je živé, její soucno není plastové, váš život je živý, váš život je pomíjivý a tím pádem každá chvíle je naprosto neopakovatelná a je neuvěřitelně vzácná, protože se už nikdy v dějinách žádného vesmíru nezopakuje. Jo? To znamená, když si k sobě pustíte naplno vědomí, že všechno je pomíjivé, že úplně všechno je pomíjivé a totálně a naprosto, a uděláte to opravdu dobře, tak vám to umožní bezmezně to milovat. Protože to, co je teď, je prostě vzácný. Je to vzácný, je to jenom teď a tady a už to nikdy nebude. Jo? Nebo možná to pár chvílek ještě bude, ale dlouhodobě to zanikne úplně beze zbytku. Jo? To znamená, zabývejte se tím, pustíte si to k sobě, nechte si tím vorašplovat ego a uvelepte se v tom, protože pokud to uděláte pořádně, tak vám to umožní vroucně milovat to, co máte teď. A to je cílem této promluvy. Takže vám přeju všecko dobrý a krásný, zejména hodně lásky ve všech podobách.